Jako musím říct, že to byl extrém. Asi nejhorší bylo to, že si to člověk musí vysekat a už mi byly ruce, mrzly. Ale minus 16, stejný počasí, to víc přát, tomu ledová káva. Radní konference, super zážitek. Makám, jako už mě to fakt nebaví, nemůžu makat, to nejde, koupám. Určitě baví. Já to nemůžu. Co se otravujete?